Pána s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Páne. Pán ustanovil ještě jiných 72 učedníků, poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít, a řekl jim: ženě je sice hojná, ale dělníků málo. Proste proto pána žně, aby poslal dělníky na svou ženě. Jděte, posílá vás jako ovce mezi vlky. Nenoste měšec, ani mošnu, ani opánky, s nikým se cestou nepozdravujte. Když někdy vejdete do domu, napřed řekněte pokoj tomuto domu. Bude-li tam člověk hodný pokoje, spočine na něm váš pokoj, jinak se vrátí k vám. V tom domě zůstaňte a jeste a pijte, co vám dají, protože dělník má právo na svou mzdu. Nepřicházejte z domu do domu. Když přijdete do některého města a přijmou vás tam, jeste, co vám předloží. Uzdravujte tamnější nemocné a říkejte jim: přiblížilo se k vám Boží království. Slyšeli jsme slovo Boží, chvála tobě, Kriste. Milé sestry, bratři, chci vás všechny přivítat, zvláště i z okolních farností jsem zahlédl, že někdo dorazil, protože ten dnešní den je opravdu mimořádný a můžeme se spojit s celou naší zemí a se všemi místy, kde se dnes právě slavnost našich věrozvěstů Cyrila Metoděje také prožívá. A můžeme říci, že určitě na Moravě, zvláště na Velehradě, je to také velice silné a intenzivní. My si říkáme, jaký je význam svatých Cyrila Metoděje pro nás, pro každého z nás. Dalo by se hovořit, a já jsem si pročítal také různé texty, které hovoří o jejich přínosu, o jejich významu, zdali byl velký nebo malý na poli politickém, kulturním, náboženském, duchovním, církevním. Mohli bychom všechny tyto aspekty nějakým způsobem rozebírat, ale to bychom tady byli asi dlouho. Tak mi dovolte jenom takové zamyšlení nad tím, co mě opravdu oslovuje. Jsou to právě oni dva. Oni dva, kteří byli z aristokratické rodiny, bydleli v Řecku, měli našlápnuto na velkou kariéru a těm pánům bylo kolem 20-22 let, takže nehovoříme o nějakých zasloužilých mužích a starcích, ale mluvíme o mladých klucích, kteří zkrátka se věnovali studiu a víme, že jeden byl na právnické fakultě, později se stal určitým správcem celého svého regionu a druhý byl vyhlasným učencem a jistě by před ním byla velká profesura nebo nějaká kariéra na úrovni školy nebo univerzity. A tito dva mladí lidé jsou schopni a jsou ochotni pro evangelium udělat velké věci. Pro evangelium jsou schopni vzdát se své slibné kariéry a zasvětit svůj život Pánu. A já si myslím, že toto je zlomový okamžik pro každého člověka, zvláště pro mladého člověka. Co jsem schopen a ochoten Bohu obětovat? Co jsem schopen jemu dát? A nejedná se jenom o zasvěcený způsob života. Jedná se o každého z nás. A tam je nesmírně zajímavé to, že oni všechny ty dary a hřivny vložili do služeb evangelia. Aby udělali to, co udělali, tak tomu potřebovali notnou dávku inteligence, znalostí, moudrosti, odvahy i určitých fyzických sil, protože se vydávali na daleké cesty a
pochopitelně museli hospodařit se svými silami a se svým časem a museli být hluboce napojeni také na Božího ducha, aby dokázali dělat to, co udělali. Říká se, že přeložili starý zákon za 8 měsíců. Dokonce někteří říkají, to je zkrátka skrze Boží milost, to bylo vlito. Kdo z nás má čas si přečíst starý zákon za 8 měsíců? Většinou bývá takový program, že si člověk může za rok přečíst Bibli. Zkusme ji přeložit za rok. Ne, to říkám jenom, aby jsme si vůbec uvědomili a srovnali ten ohromný výkon, který tito muži také uprostřed toho cestování a uprostřed té péče o ostatní lidi také dokázali. Čili tito mladí lidé se rozhodli pro Krista a svoje hřivny a dary neinvestovali do sebe, ale oni je investovali do věcí božích, dokonce do cizího slovanského národu, ke kterým byli posláni. A to je duch evangelia, to je duch evangelizace, kdy v určité chvíli já přestanu myslet sám na sebe, na své zájmy a najednou dokážu udělat ten krok a dám se do služby Bohu a druhým lidem. A to, milé sestry, bratři, možná asi není jenom nějaký kalkul nebo nějaké racionální rozhodnutí. To je prostě to, když se člověk setká s živým Bohem a nemůže jinak. Je to prostě síla, která v něm je a člověk touží těm druhým lidem zprostředkovat živého Krista. A potom už je všechno snadné. Ale důležité je, abych se otevřel natolik Pánu, který se mě dotkne a použije mě jako ten nástroj. A víte, a největším nepřítelem toho je prostě naše sobectví, naše slabosti. To, že člověk kolikrát kalkuluje, počítá, co z toho bude mít, co za to bude mít. Jaké výhody. Ale to zkrátka takhle v nás je ten starý člověk, mluví o tom svatý Pavel. Ten kolikrát nám našeptává takové věci, to nemusíš dělat, nedělej to jiné, vykašli se na to, žádná zpětná vazba, žádná reakce, zkrátka proč bych to tady dělal. Ty byste nás slyšeli chvíli před mší svatou, jak jsme si stěžovali. Já to řeknu, že v tom prvním nebo druhém čtení, už se nepamatuju, bylo, bratři, nemalomyslněte. A první, když jsem přišel, říkám, kde jsou ministranti? Kde jsou jenom velký, kde jsou ty malí? Tak se kluci smáli. Potom tady Karel, já to řeknu, předčítal, říká, schválně, až budou lidi odcházet, zeptám se jich, co bylo v těch čteních, jestli si to pamatujou. Já jsem se přidal a říkám, no a co s kázáním? Odejdou, to je taková těžká disciplína, každý to poslouchá, posoudí, no ví, co si odnesou. Jsem to řekl teďka na všechny. Ale zkrátka, to tam krásně bylo v tom čtení. Bratři, nemalomyslněte, protože zkrátka to evangelium, to je tak hluboký nápoj, který tryská někde zvnitra člověka a člověk opravdu nemůže čekat odezvu hned. To zkrátka znáte i ze svých rodin, z každý z naší té práce, kterou konáme. A je vidět, že Cyril a Metoděj opravdu byli zapálení pro Boha takovým způsobem, že zkrátka byli schopni přinášet i veliké oběti, veliké pronásledování, veliké nepochopení. A svým způsobem ta jejich mise, možná můžeme říci, že nebyla úspěšná. My teďka nepoužíváme jejich písmo, mnoho těch žáků bylo vyhnáno a tak dále. Ale přesto to, co oni zaseli svojí obětí, tak nějakým způsobem vyklíčilo a přináší plody. A tak, milé sestry, bratři, Boží slovo, které nám bylo hlásáno, tak zní také dnes. A v tom Božím slově dnes také zaznělo, že zkrátka přicházíme z temnoty do světla. Že přicházíme ze smutku do radosti. Že Bůh se dotýká každého člověka, aby mu dopřál světlo, aby mu dopřál opravdivý život, aby mu dopřál obrácení. A tak poprosme dnes, abychom na přímluvu také svatých Cyrila a Metoděje v sobě objevili ty dary a hřivny, které
které nám dal ke službě druhým. Abychom radostně hlásali Boží slovo. A asi z nás každý zná ten úžasný pocit, když někomu ukážeme cestu, když někdo řekne, děkuji ti za tvé slovo, které jsi řekl, díky za ten příklad, který jsi mi dal, za to vysvětlení. Lidé okolo nás jsou citliví na to, kdo je Bůh. Touží po něm. A možná byste nevěřili, jak člověk bez Boha se dokáže ztratit, jak se dokáže zabloudit. Ale přitom lidé, kteří poznali živého Krista, tak najednou dostali světlo pro svůj život. I my jsme to světlo také nějakým způsobem dostali. Někdy v nás září, někdy tak trochu jenom doutná. Ale možná právě liturgie mši svatá, ta dnešní slavnost, je také příležitostí k tomu, abychom otevřeli svá srdce. Poprosme tedy na přímluvu svatých Cyrila Metodě, abychom se jako oni dokázali vydat na cestu, abychom i my hlásali radostnou zvěst.